Dobrý den, posloucháte Biathlon Focus podcast. V neděli to zase vypukne. Řítí se na nás pořádná smršť kvalitního biatlonu a po olympijské sezóně se toho stalo opravdu hodně. Nespočet odchodů, trenérských rošád, změn v přípravách a tak dále. Cože se to vlastně všechno událo? Na co se v nové sezóně nejvíce zaměřit? Co čekat od českých reprezentantů? Jak probíhala jejich příprava? A kde hledat největší hvězdy? To vše probereme s Matějem Tomíčkem z iDnes.cz. Ahoj. A ve studiu vítám také kolegy Hinka Rolečka. A v trochu nezvyklé, nikoli v moderátorské roli, Ondřeje Nováčka. Vítej na druhé straně mikrofonu. No, ahoj. A z té druhé strany mikrofonu zdraví Jiří Kalemba. Tak pojďme na to. Změna. To je asi to nejdůležitější slovo na startu nového ročníku světového poháru. Než se dostaneme ke konkrétnostem, začnu třeba u tebe, Matěj. Na co si v nadcházející biatlonové sezóně nejvíce zvědavý, kdybys měl třeba vybrat takhle hned z patra jednu, dvě věci? Mě asi nejvíc zajímá, jestli ta krutovláda toho krále Martina bude pokračovat i v osmé sezóně za sebou. Jestli přidá ten další titul krále zimy a vlastně dostane se blíž k Olajnaru Birndalenovi v počtu vítězství ve světovém poháru. A myslím si, že to bude pro něho těžká sezona, protože vyměnil vlastně trenéra, pral se s francouzským svazem o peníze, takže si myslím, že možná úplně ta příprava neproběhla tak, jak by si představoval, tak jsem zvědavý, no, jak mu to vyjde nebo nevyjde. Co vy, pánové? Furkát, Beovi nebo něco jiného? Já se určitě těším na výkony českých biatlonistů. Trošku kliše, ale je to tak. A pak jsem hodně zvědav na to, co předvedou Švédové. Tam si myslím, že je obrovský potenciál. No a jsem zvědav i na Rusy, protože ty v podstatě začnou, aspoň muži s B-týmem, a k tomu se ještě dostaneme, Šipulin je mimo, že jo, Cvetkov je mimo. No a pak boj IBU a doping, ale to je vlek na dlouhou trať. No. No já se těším na nové hvězdy nějaké, nebo takové ty komety, co se zazáří, protože myslím si, že po olympijské sezóně, kdy těch řada těch starých opor vlastně, na který jsme byli zvyklí, odešla, tak je ten obrovský prostor pro nová jména. A jsem opravdu zvědavý, kdo vystřelí. Jinak se těší na nová jména, já se těším na nové město, protože tam se vrací světový pohár a určitě to bude zase velká paráda. V českém týmu se toho změnilo hodně. Ondřej Rybář odešel z pozice šéftrenéra na post sportovního ředitele. Muže tak vede Zdeněk Vítek s Norem Bratlim. Na střelbu dohlíží také olympijská vítězka Kateřina Emmons. U žen jsou Egil Jeland s Jiřím Holubcem. Sami závodníci mluví v této souvislosti o nové motivaci. Jak se změnilo podle tebe, Ondřej, reálně fungování týmu, kde hledat největší přednosti trenérských rošád a naopak třeba i největší úskalí? No, na to by asi nejlíp odpověděli sami závodníci nebo ti, kdo jsou zainteresováni v tom týmu. Takže já můžu pracovat jenom s tím, co vím z veřejných informací, a to je to, že se tedy Zdeněk Vítek přesunul od žen k mužům, takže jakási kontinuita tam prostě bude zachována. Myslím si, že to je určitě super. Michal Krčmář, respektive Ondřej Moravec, hovořil o tom, jak Zdeněk u toho týmu ožil, že ho takhle už léta neviděl, no a asistovat mu tedy bude Bratli. Ač to působí tak, že vlastně přišli k týmu dva Norové, tak oni se neznají navzájem, nebo neznali se do té doby. A Bratli přinesl novou běžeckou techniku, na které teďka makali, ale uvidíme, jak se to projeví, jestli se to projeví už v téhle sezóně, nebo třeba až v té příští. No a co se týče žen, tak tam tedy nastoupil Jeland, asistuje mu Jiří Holubec, zatím je to všechno zalité sluncem, všichni si to kvitují, tuhletu změnu. Samozřejmě on tam, jak říká, přinesl tu svou norskou filozofii, takže tréninky se upravily, Luce Charvátové třeba víc vyhovovalo to, že mohla mít individuální trénink, mohla si běhat po horách. A to byl také jeden z důvodů, vlastně, proč s tím biatlonem nesekla, protože všichni moc dobře víme, jak to měla těžké a jak s tím vlastně minulou sezónu i ty předcházející bojovala.
tak uvidíme, jak jí to vlije novou krev do žil. Jsem na to zvědav. No a k té tvé otázce, kde hledat největší přednosti a děkuji, naopak... Děkuji, že se k ní vrátila takhle oblákem. A naopak úskalí, tak úskalí, no... Já jsem hovořil o tom, že co dělá největší problémy, tak je zatím komunikace trošku, no, ale oni se všichni stejně nakonec nějak domluví. Taková možná podotázka, byl vlastně ten nějaký zahraniční impuls podle vás potřeba na té trenérské nebo vůbec u toho realizačního týmu? Tak jak už to Ondra naznačil, tak například Lucka Chrvátová uvažovala o konci kariéry a sama říkala, že ta změna trenérská jí dodala nějakou novou motivaci, nový impuls, něco podobného naznačovala vlastně i Veronika Vítková. Takže z tohoto pohledu ta změna generační mohla být ještě daleko větší a tohle umožňuje nějakou větší kontinuitu. A zároveň si myslím, že to může být prospěšné například v některých konkrétních oblastech jako rychlost střelby nebo vůbec, protože obecně se ví, že tam jsou určité rezervy třeba u některých českých závodníků a myslím si, že třeba spolupráce na střelbě, ať už u žen je to tady s Egilem Jelandem nebo u mužů konzultuje Kateřina Emons, tak že to prostě může být na startu toho nového čtyřletého cyklu ku prospěchu, že ty změny se samozřejmě nemusí projevit hned, ale třeba za 2, za 3 roky. A jako co naplat, musí se prostě nějaký progres stále vymýšlet, protože konkurence nespí, jak je takové to klišé. Takže myslím si, že to rozhodně mělo svůj význam. Já si myslím, že bylo správné, že když bylo jasné, že Jiří Hamza chce lovit v těch zahraničních vodách, tak nešel do nějaké druhé řady trenérů, ale opravdu chtěl do Česka přivést to největší ESO, chtěl německého trenéra, chtěl francouzského trenéra, chtěl norského trenéra, s Emilem to nakonec vyšlo. To jeho rezume je prostě úžasné, že trénoval Toru Bergerovou, Oleho Birndále na Taribe, Tyrille Goffovou, jako kdo jiný by ty Čechy měl něco naučit než on. Teď jenom doufejme, aby to nedopadlo jako u Poláků, kde asi po roce skončil Tobias Torgensen. A Bjelland má smlouvu na rok plus další 3, tak uvidíme, no. Ale doufejme, že to bude jenom ku prospěchu. Nesmíme opomenout řadu odchodů a konců kariér. O Gabriele Koukalové se toho samozřejmě nemluvilo dost, ale s biatlonem se rozloučili rovněž Jaroslav Soukup, Lukáš Kristejn, Matěj Krupčík, Lea Johannidesová, Veronika Zvařičová, skončili i junioři Ondřej Šantora, Jakub Procházka nebo Jan Burian. Jaké tohle může mít na český biatlon dopady, Hinku? No nesporně to nějaké dopady mít bude. Já bych to rozdělil do několika skupin, například Jaroslav Soukup nebo Veronika Zvařičová, tak ty už toho s týmem zažili hodně a u nich ten odchod byl tak nějak očekávaný, logický. U Zvařičové nutno připomenout vlastně její neskutečný návrat po vážném zranění a ač teda její olympijský sen se naplnil, tak ne úplně v tom smyslu, že by si na olympiádě zazávodila. Pak jsou tu odchody Lukáše Kristejna nebo Lei Johannidesové, kteří třeba dlouho se snažili postoupit do toho Ačka a nějak se uchytit v té nejvyšší kategorii, ale vždycky byli na té hraně v tom IBU Cupu a nepovedlo se to úplně, takže prostě tam to také bylo logické vyústění, dalo by se říct. A pak jsou tu ty mladší, ti nadějní, Ondřej Šantor, Jakub Procházka nebo Jan Burian, navíc teda posledně jmenovaný se do vedení při svém odchodu docela ostře pustil, na což potom reagoval Ondřej Rybář. Vlastně tím, že jsme tady neměli tak širokou základnu a šanci dostávali i ti, kteří neměli až tak velkou perspektivu. Mluvil i o srdci bojovníka a podobně. Každopádně chci říct, že výměna generací je asi úplně přirozená v každém sportu a vždycky je lepší, když se děje postupně, nikoli skokově a ty odcházející hvězdy se nahrazují pomaleji těmi nadějemi. A situace u nás vlastně není úplně beznadějná v tom biatlonu, si myslím, protože máme tady řadu juniorů, kteří jsou schopni konkurovat v juniorském IBU Cupu.
nebo už i v samotném e-book upu Markéta Davidová pronikla už v podstatě naplno do Ačkové reprezentace. U některých to chce ještě čas, i když už si přípravu s Ačkovou reprezentací oťukávají Natálie Jurčová nebo Tereza Klárková a tak dále. U mužů těch kandidátů je také několik, nadějný Jakub Čtvrtecký a tak dále. Každopádně nutno počítat s tím, že opory jako Michal Schlesinger nebo Ondřej Moravec už jsou pomalu na odchodu a je potřeba je pomalu nahrazovat, a proto i z tohoto pohledu je důležité, aby ti mladí získávali co nejvíce zkušeností. K tomu je důležité být vysoko v poháru národů, abychom si udrželi co nejvíce míst pro účast ve světovém poháru, takže z tohoto pohledu skvělé, že jsme skončili 10. v minulém ročníku a že máme stále 5 míst pro závody ve světovém poháru, takže se tam vlastně můžou otrkávat ti mladí a z pohledu tedy budoucnosti nemám úplně velké obavy, akorát musíme si zvykat na to, že třeba některé části sezon nebo některé sezony prostě nebudou přinášet neustále nějaké medailové úspěchy, ale prostě nelze to dělat asi kontinuálně, že bychom čekali, že z každé zastávky přivezeme umístění na bedně, ale... No ale český sportovní divák je samozřejmě náročný a tak trošku by si to přál, jak víme samozřejmě dobře. Co může napovědět průběh české přípravy? Větší zdravotní komplikace provázely jen Michala Schlesingera, který prodělal mononukleózu, a Veroniku Vítkovou, která si pochroumala kotník. Naopak třeba Ondřej Moravec, na rozdíl od loňského roku, hlásí plnou připravenost. Jak vidíš v tomhle světle, Matěji, český vstup do sezony? Ono je vždycky hrozně ošidné predikovat něco před vůbec prvním závodem světového poháru. Já tady teď řeknu, že Verča skončí v top 5 v každém závodu a ono to pak nevyjde a budu zavolat, ale to ne. Skončí. Já si myslím, že taky, jak Jinek to rozdělil do několik částí, tak i ta příprava těch Čechů se rád rozdělil do několika částí. U Michala Schlesingera všichni víme, že neměl nejlepší léto své kariéry, že ta mononukleóza v jeho věku ho asi nějakým způsobem poznamenala, těžko říct, jak se s tím srovná. Myslím si, že Zdeněk Vítek sám říkal, že ještě stále to není úplně ideální, tak jak by to mělo být, takže u Michala asi nečekám, že by od začátku jezdil někde v popředí. Na druhou stranu Ondra Moravec rozdává radost kamkoliv přijde, myslím si, že je teďka takové sluníčko, že opravdu je spokojený s tím, jak se mu ta příprava povedla oproti tomu loňskému roku, kdy ho trápila Ty játra, přesně, tak je na tom úplně jinak, je očividně odpočinutý, je koncentrovaný, myslím si, že může mít před sebou jako v jednu z nejlepších sezon vůbec, i přesto, že je mu už 34 let. A co se týče Michala Krčmáře, tak tam si myslím, že může být další posun proti loňskému roku, on sám se chce skoncentrovat na celý světový pohár, takže proč by se nemohl podařit to, že třeba bude dojíždět každý druhý závod v top 10, bude atakovat bednu, myslím si, že to je klidně reálné. Zdeněk Vítek říkal, že Adam Václavík se sklidnil, což je taky si myslím docela důležité, on byl čas v těch závodech docela nervák, že některé položky nezvládl a pak si odstřelil celý závod. Myslím, že pokud se tady tomuhle vyvaruje, tak taky může jezdit top 20 úplně v pohodě. A u žen, tam je to si myslím docela jasné, prostě jedničkou je Verča Vítková, od které si myslím, že se můžeme dočkat velkých věcí. Tam, tím, že skončila Dorenová Berová, že skončila Daria Domračevová, tak si myslím, že ten boj o ten svěťák je docela otevřený, samozřejmě s Kuzminou, samozřejmě s Laurou Dalmajerovou, která se předpokládá mu zdraví, a když vynechá 2-3 závody, tak stejně to může vyhrát celé. Ale myslím si, že Verča do toho klidně se může zapojit a minimálně o nejlepší pětku ve svěťáku celkově bojovat. Matěj tady některá jména naznačil a vypíchl. Pojďme se, Ondro, detailně podívat na složení reprezentačního Ačka. Od koho lze letos podle minulé sezony nebo průběhu té přípravy očekávat výraznější progres? Nebo co ty očekáváš? Hodně vystřílel, Matěj. No. Ne, v pořádku. Každopádně, tak určitě se nabízí letošní juniorská mistryně světa Markéta Davidová, která běhá výborně, ale jak už tady taky bylo několikrát řečeno, je potřeba zapracovat na té střelbě. Pak mě překvapila Jessica Jislová, která teď při tom kontrolním předsezónním závodu v Imatře skončila
druhá. A táš-li se Jirko na progres, tak určitě bych ho rád viděl i u Evy Puskarčíkové, protože, jak víme, tak ta loňská sezóna prostě byla špatná, bylo tam, tuším, snad jenom v Östersundu, což byl první podnik světového poháru, tak tam bylo 7. místo a jinak celkově skončila v pořadí světového poháru 35. Tak to je určitě hodně za očekáváním. No a Lucka Charvátová, to už jsem naznačoval v úvodu, tak ta už může jenom prostě mile překvapit. A co se mužů týče, tak Matěj hovořil o Adamovi Václavíkovi, ten vlastně zachránil Čechy v Oslu, že jo, v poháru národů, takže díky němu máme teď 5 míst. Jsem zvědavý na Tomáše Krupčíka, který byl v posledním ročníku IBU Cupu vlastně nejlépe hodnoceným Čechem na 13. místě. Pak je otázka, co Michal Krčmář a ta jeho stabilita, ta vyrovnanost těch výkonů. On sám říká, že se letos bude soustředit právě kvůli tomu na světový pohár, než by úplně minul mistrovství světa, ale je pro něj přední podávat stabilní výkony. S velkým očekáváním budou čeští fanoušci jako vždy vyhlížet samozřejmě štafety, a to zejména ty smíšené, které před pár lety patřily k českým klenotům. V posledních sezonách ale žádné pronikavější úspěchy Češi v této disciplíně nezaznamenali, bohužel. Hinku, jaké jsou podle tebe pro letošek české šance? No, tak zavěšti si. No, já si zavěštím. Začnu těmi mix štafetami, protože už jsou trochu pryč ty doby, kdy z leta 2013 až 2015, kdy jsme pravidelně vozili vlastně medailová umístění z tohoto závodu. A když se podíváme třeba na loňský start sezony, tak Češi tam v Östersundu jeli ve složení Puskarčíková, Vítková, Moravec, Krčmář a až na první úsek to nebyla úplně velká sláva. Ono to bylo samozřejmě ovlivněno řadou věcí. Vítkova nevyšla úplně střelba, Moravec byl po zdravotních trablích, jak už tady bylo řečeno. A nakonec to bylo 13. místo, Pyeongchangu třeba, tak tam už to bylo lepší, ale vlastně i s 8 dobíjeními skončili Češi až 8. A čím to je? No, tak myslím si, že za prvé to je tím, že prostě tam chybí Gabriela Koukalová, ať už si budeme říkat cokoliv. A za druhé si myslím, že to je prostě tou obrovskou konkurencí, protože je to typický závod, kde v uvozovkách stačí mít dvě špičkové závodnice a dva špičkové závodníky a najednou ten tlak na ta přední umístění je větší, takže se tam prosazují i státy, které třeba v klasických štafetách takové šance nemají. A ta konkurence je opravdu, opravdu velká. Ještě markantnější je to třeba v závodech těch smíšených dvojic, kde se prosazují ještě vlastně menší státy, kde třeba když to vezmu, tak naposledy v Kontiolahti, tak tam jsme skončili, myslím, až 18. a lepší byly takové státy jako Japonsko, Korea, Estonsko, Kazachstán a tak dále. Takže tam opravdu ta možnost umístit se na předních místech je opravdu pro každého skoro a záleží strašně čím dál tím víc na detailech, a to především na střelbě, a rozhoduje tam například i právě, myslím si, dost výrazně ta rychlost střelby, rychlost dobíjení, a tam vždycky o nějaké podstatné vteřiny Češi přicházeli. Takže Pokud se srovnají se střelbou, tak myslím si, že během rozhodně konkurovat mohou a bude to na lepší umístění, ale jako úplně nechci věštit, na jaká umístění to může stačit. Ještě se teda pokusím podívat na tu pokluku. Myslím si, že pravděpodobně tedy bych si typoval do složení této štafety Ondru Moravce s Michalem Krčmářem a Veronikou Vítkovou. Otazník možná je nad posledním článkem, jestli to bude Vapus Krčíková nebo Markéta Davidová, jako třeba na olympijských hrách. Těžko říct, já nevím, jestli to vidí ostatní. Bych celkem souhlasil, no. A tam je otázka ještě, koho teda nasadit do té štafety dvojic, protože tam zatím žádné složení nevyšlo nikdy úplně stoprocentně, takže možná se zase zkusí nějaké nové.
No, Matěj tady řekl něco o pátém místu Veroniky Vítkové, tak můžeš se štafetou taky klidně jako něco hodit do placu. Pojďme být za experty. Jako typnout si složení? Ne, klidně místo. Místo. Mm-hmm. No tak vždycky se říká takové to okřídlené, že do 8. místa to není neúspěch a do 6. že to je tedy úspěch, tak já věřím, že do toho 6. místa to může být. No. Dobře. Myslím, že budem třetí. Co úplně nehrálo v přípravě českým barvám do karet, to bylo počasí. Na severu v Imatře u ruských hranic nebylo tolik sněhu, jak by si trenéři představovali. Závěrečné testy provázal zase silný vítr, takže z nich zase nejde až tak moc vyvozovat. V domácích podmínkách po sněhu samozřejmě taky ani památky a naopak mráz neumožnil pořádně vyjet ani na kolečkových lyžích. Může se tohle na výkonech nějak podepsat, Matěj? Já si nemyslím, že to bude mít nějaký velký vliv na výkonnost Čechů v těch prvních třech podnicích světového poháru. Bavil jsem se o tom s Ondrou Moravcem a ten říkal, že jako je nepříjemné samozřejmě na jednu stranu, když 20 dní trénujete na sněhu na lyžích, pak na pár dní se zase přezujete na ty kolečkové, ale není to nic, co by v podstatě tu výkonnost toho biatlonisty mělo nějak zásadně ovlivnit. Že on samozřejmě by byl radši, kdyby ty 2-3 dny ještě trénoval na lyžích, ale jestli neudělá 1-2 tréninky na sílu navíc, že to opravdu jako už o ničem nerozhoduje, že ten trénink byl kontinuální celé léto, nějakým způsobem probíhal tak, jak by měl probíhat, takže nemyslím si, že by to mělo nějaký velký vliv. Startuje se nezvykle ve slovinské Pokljuce, kterou čeští závodníci ale zase velmi dobře znají. Může být třeba tohle Ondro výhodou a jaká jsou specifika tohoto areálu? No, to souvisí trošku s tím, co nakousil Matěj, to počasí, protože sněhu tedy v Pokljuce není ani památky, takže to bude všechno umělé, uvidíme, jestli se třeba bude zkracovat vytrvalostní závod, jako to mluvil Ondřej Moravec. Specifika areálu, no tak on to je takový předstupeň Anterselvy, že jo, 1300 metrů nad mořem. Výhoda, Češi tam jezdí prakticky rok co rok na tu suchou přípravu, ale jezdili tam třeba i před mistrovstvím světa nebo před olympiádou. Znají dobře tu střelnici, možná, že tam nějaké jako plusové body budou, ale asi bych tomu velkou váhu nepřikládal. A z toho historického hlediska, tak Čechům se tam poměrně, si myslím, dařilo. Vybojovali jsme tam 9 beden, z toho 2 zlata. Gabriela Koukalová tedy je udělala, ale třeba Eva Puskarčíková na to vzpomíná ráda, protože tam vlastně 2 sezóny naspátek udělala bronz ve stíhačce. Mistrovství světa se koná v březnu v Östersundu. Jednoznačným cílem pro první polovinu ročníku nebo ten první trimestr jsou tedy rozhodně domácí závody v Novém Městě na Moravě. Komu z českých reprezentantů by třeba mohli svědčit a nemůže být bouřlivá atmosféra, která se zase očekává spíše pro někoho svazující, Hinku? No, myslím si, že vzhledem ke zkušenostem spíš ta atmosféra by měla táhnout české biatlonisty, než je svazovat. Už jsme to mohli vidět třeba na mistrovství světa v roce 2013, kde hned začali Češi medailovým úspěchem. A rozhodně bych vytáhl jedno jméno, které si myslím, že by mohlo být nejvíce ve hře, a to je Ondra Moravec, už několikrát zmiňovaný, protože tomu se v Novém Městě velmi daří. A akorát tedy s tím problémem, že většinou jsou to čtvrtá místa, ať už to tedy bylo na tom zmíněném mistrovství světa, anebo i na tom posledním světovém poháru, kde byl čtvrtý v závodě s hromadným startem. Takže bych mu jako nesmírně přál, aby mu konečně ten medailový úspěch přišel. A potom myslím si, že důležitou otázkou bude, ač je to vlastně ještě na začátku sezóny, tak trochu může hrát roli únava, protože vlastně během 3 týdnů absolvují někteří biatlonisté třeba až 8 až 10 závodů můžou, když sečteme to i se štafetami. A ono vždycky v tomto intenzivním vypětí potom už ty poslední závody z těch 3 dílů toho světového poháru už přece jenom tam už se oddělují zrna od plev a už je prostě na některých znát, že ke konci už ty síly chybějí. A novoměstské tratě nejsou úplně jedny z těch nejjednodušších, takže si myslím, že tam to může potom rozhodovat.
Ač jsou reprezentační týmy poněkud užší, ačko není nafukovací a do toho tak půjde i v IBU Cupu, jaké tam jsou české vyhlídky a kdo má největší šance dostat se pak třeba do světového poháru, Ondro? No, to jsem sám zvědav. Každopádně teď je to tak, že my máme 11 sportovců, 5 žen a 6 mužů v IBU Cupu. Teď tedy na to první kolo, my to natáčíme, teď už se vlastně jede sprint v Idre. A tak na to první kolo to nevyužijeme, odcestovalo tam 7 biatlonistů, Jakub Čtvrtecký, Ondřej Hošek a Milan Žemlička. A z biatlonistek to byly Tereza Vinklárková, Anna Karlecová, Natálie Jurčová a Ludmila Horka. Co se týče těch chlapů, tak Jakub Čtvrtecký, ten už jeden svěťák jel, když byl Michal Schlesinger nemocný. V létě vyhrál sprint na mistrovství světa, byl i součástí zlaté smíšené štafety. Ondřej Hošek, ten byl celkově 29. Vzal třeba 5. místo v individuálu v Obertiliachu. Taky nastoupil už ve světovém poháru. A co se týče Milana Žemličky, mistra Evropy, tak ten byl třeba v minulé sezóně v Ostroblí 5. Už on to je daleko horší, protože Tereza Vinklárková a Natálie Jurčová měly vleklé zdravotní problémy, takže trénují v podstatě poslední měsíc. Takže tyto tréninkové manko budou muset dohánět. A podle trenérů tedy Ludmila Horká, výborná běžkyně, ale opět musí se zapracovat na střelbě. A Anna Karlecová rovněž. No a je už známo, kdo vlastně tuhle partu doplní nebo ji eventuálně obmění na druhé a třetí kolo IBU Cupu, které se pojede v Itálii a v Rakousku, a to bude Vítězslav Hornik a Petra Suchá, a tyhle ty dva vlastně na letošním světovém šampionátu udělali zlato ve smíšené štafetě. No, krásně to vypočet. Jak už jsme tady zmínili, v úvodu řada mladších biatlonistů skončila. Je tu ale pořád hodně nadějí i mezi juniory, kteří by mohli za pár let doplnit áčkovou sestavu. Na která jména můžeme třeba Matěji zaostřit více? Já se bojím, že když předtím jsem ti vystřílel ty jména já, tak teď si by je vystřílel ty. Já si myslím, že řekl úplně všechny teda. Od Kuby Čtvrteckého, který vlastně, u něho je ten progres asi největší, no. On loni v podstatě ještě dorostenec, na konci sezóny už člen A týmu v Oslu, kde si zajel sprint v létě mistr světa juniorský. Myslím si, že u něho můžeme čekat něco podobného jako od Markéty Davidové, jak myslím, že ten podobný posun, že třeba za 2 roky, za 3 roky může být klidně v Ačku a zajíždět na body ve svěťáku. A co se týče těch dalších, zmínil si Víťu Horniga, Petru Suchou, Terezu Vinklárkou, všichni trénují víceméně s dospělým týmem a nabírají ty zkušenosti od lidí, kteří pravidelně jako dojíždějí ve světovém poháru vepředu, takže si myslím, že tohle je docela důležité, že ta provázanost toho týmu je taková. A myslím si, že nějaké další jméno už tam teda není, protože, jak jsme zmínili, Procházka s Šantorou skončili a zas tak široká ta základna česká není. No. Zatím. Zatím. Ještě bych doplnil možná, že je výborné, že k juniorům se vlastně od mužů přestěhoval Michal Málek. A ten si myslím, že má zkušenosti na rozdávání, takže i vlastně taková trenérská rošáda by mohla být jenom ku prospěchu. Světový pohár začíná v neděli v Pokljuce 2 závody, jak se stalo dobrým zvykem. Nejprve přijdou na řadu smíšené dvojice a pak klasické mix štafety. O nic podstatného pochopitelně fanoušci nepřijdou. Přímé přenosy nabídne ČT Sport s klasickým studiovým předzávodním programem a klasickým setupem, reportér na místě a tak dále. 11.30 a 14 hodin a samozřejmě vše podstatné také najdete i zpětně na webu ctsport.cz, včetně sestřihu a podrobného reportu. Konkurence bude samozřejmě neúprosná, ve druhé části Biathlon Focus podcastu se proto zaměříme na to, s čím vyrukují biatlonové velmoci. Tak zůstaňte s námi.
Jak už to tak po olympijských sezonách bývá, odešla řada hvězd, za všechny jmenujeme Oleho Einara Bjørndalena, jeho krajana Svensena, Dariu Domračevovou, Marii Dorénovou Abérovou. Které odchody byly podle tebe, Matěj, nejpřekvapivější a které se nejvíce podepíšou na tváři současného světového poháru? Nejpřekvapivější? Vy se možná budete smát, ale pro mě to byl Ole Einar Bjørndalen. Já se směju teda, ale... Ne. Ale chápeme to samozřejmě. On to samozřejmě oznamoval dlouho dopředu, ale já mám prostě před očima 5 let starou historku, kdy jsem psal velký profil Oleho Einara Bjørndalena před olympiádou v Soči, kdy norské televizi skoro v slzách oznamoval, že to je jeho poslední olympiáda, že bude končit. Tak jsem tam dával dokupy celou tu jeho kariéru, ty jeho bitvy se Svenem Fischerem, Rafaelem Poirem a dalšími, a on samozřejmě po sezóně oznámil, že nekončí. Tak jsem čekal, že samozřejmě po Pyeongchangu přijde něco podobného a zažiju deja vu, že samozřejmě napíšu další profil Bjørndalena a on znovu skončí a on skončil teda. Takže pro mě tohle je nejpřekvapivější konec tohohle roku. No. Snad ještě větší změny nastaly u trenérských týmů. Tomáš Kos po letech opouští Slovinsko, aby pomohl Slovákům. Italský šéf-trenér Patrik Oberegger zamířil k norským ženám. Rico Gross neprodloužil smlouvu v Rusku a dal přednost Rakousku. A mohli bychom tu jmenovat ještě hodně dalších známých jmen. Jaké jsou podle tebe, Ondro, ty nejzásadnější trenérské změny? Jak říká Petra Černocká v české soudě Petru Čtvrtníčkovi, vem si brýle, tak já si vezmu brýle. A pustím se do toho. Tak zmínil si Tomáše Kose, ten přešel ke slovenskému týmu, kde pomáhá se střelbou a nově tam slovenské muže trénuje Daniel Kuzmin. Ke Slovincům se po 3 letech vrátil Uroš Velepec a dokonce si do té své tréninkové skupiny vzal z Ukrajiny Julii Jimovou. Pak si zmínil Patrika Obregra, ten skončil u Italek a přesunul se k Norům. A pomáhat mu bude běžec na lyžích Sverkas. No, pak jdeme do Itálie, tam to lepili horko těžko. Nakonec tedy Andrea Singerle povede vlastně oba týmy. Střelbu má na starosti Nicolo Campriani, ten má doma 3 olympijské medaile ze sportovní střelby. Pak je tu Francie, tam byl angažován Vincent Vitos, což je bývalý běžec, ten má doma například zlato z mistrovství světa 2005. Teď bude tedy šéf-trenérem ve Francii a pod sebou bude mít Patrika Favreho, ten trénoval střelbu u Italek. U Německa tam dosavadní trenér mužů Mark Kirchner je nyní šéf-trenérem. Jinak se ten realizační tým trošku omladil, ale nějaké výrazné změny tam nenastaly. Zmínil bych Ukrajinu, kde pokračuje Slovák Juraj Sanitra a ženy vede nově Rus Andrej Prokunin, ten mimochodem měl v minulosti nějaké pletky s dopingem. A řekl bych, že aspoň pro mě je tedy překvapivé angažování dalšího Rusa, to Pavla Lancova, a toho si najali Kanaďani. No a to už jsme u Ruska, to je samostatná kapitola, tam všichni moc dobře víme, že ta důvěra u sborné vzhledem k té obrovské dopingové aféře je pošramocená na maximální možnou míru, takže oni dělají nějaké postupné kroky, jak to zase trošku zvrátit na svou stranu, mají úplně nového šéfa svazu, tím je Vladimír Dračev, šéf trenérem se stal Anatolij Chovancev, který má na starosti i muže a biatlonistky Vitaly Noricin. Pak je zajímavé, co už jsem zmiňoval, a to je konec Tobiasa Torgenstena u Polska a ve Švédsku, ale k tomu se ještě dostaneme, tam se nemění nic, tam vládne Wolfgang Pichler. Já si také dovolím citovat zase sklepáckou Bibli, to, aby si člověk kreslil graf syn svého strýce. To už vůbec nevím, co si říká. Těch změn bylo tady opravdu hodně, ale rád bych právě navázal na to Švédsko, protože tam se nic nezměnilo. A co od této stability, Hinku, očekávat, vzhledem k tomu, že ten švédský potenciál se tedy naplno projevil v Pyeongchangu a zdá se, že k těm velmocím může přibýt další? Si myslím, že od toho lze očekávat hodně. Nevím, jestli už tuhle sezónu, nebo až ty další, každopádně na koho zaostřit. Tak je tu třeba Hanna Ebergová, 23letá, už olympijská vítězka, i když ve světovém poháru jí to zatím
stačilo až na 38. místo loni, tak myslím si, že letos lze očekávat výraznější, mnohem výraznější progres. No a pozor na její mladší sestru, na Elvíru Ebergovou, ta je ještě možná nenápadná, každopádně jdou prý o ní zvěsti, že je možná ještě nadějnější než, než Hana. A vzpomeňme si třeba na to, když Tarjeibe vtrhl do světového poháru a pak najednou se začalo mluvit o tom, že má ještě bratra, mladšího bratra Johannese a co teprve on ještě předvedl po něm. Takže možná se máme na co těšit. A u mužů, tak jednička Fredrik Lindström, ta asi jasná, ale pak tady je hlavně Sebastian Samuelsson, takový svéráz švédský, který po úspěchu na olympiádě určitě taky půjde nahoru a připomeňme i Jespera Nelina, který kdyby se srovnal s neúplně ideální střelbou, tak to může být teda ještě také mnohem lepší. No a každopádně, že myslím, že vzestup toho švédského týmu bude pokračovat, i když to nemusí být třeba nutně skokově, ale kdo ví, no. Je třeba se zastavit ještě u jedné velké kauzy našich východních sousedů, která tedy několik týdnů otřásala slovenskou biatlonovou a mediální scénou. Byl to problém slovenských sester Fialkových, které nehodlali podepsat kontrakt s biatlonovým svazem. Ondro, prosím, vysvětli, o co přesně šlo. No já jako už jsem se v tom sám trošku ztratil. Každopádně na úvod je tedy nutné říci, že to ve středu večer nakonec podepsali, takže je uvidíme v pokluce. Byla to opravdu sportovní slovenská kauza posledních dní a týdnů, když tedy odmyslím ještě kauzu v Trnavě, kde skončil trenér, sportovní manažer i majitel. Ale to je jiná pohádka. Takhle, ve zkratce jde o více problémů. Fialkovým vadilo, že pro ně to byla nejúspěšnější sezóna a najednou skončila jejich koučka Anka Murínová se svým asistentem. Nakonec tedy by asi všechno mělo být uprátané do starých kolejí. Ale hlavně jim vadilo, že ta smlouva byla na základě toho, co si nechali vypracovat od najaté právní kanceláře, tak byla nezákonná v tom smyslu, protože požadovala převod osobních práv sportovce na slovenský biatlonový svaz a ten pak s tím mohl volně nakládat. Proto to odmítli podepsat a to konto tedy svaz řekl, že jelikož se v úvozovkách nepodrobili, udělala to i Anastázia Kuzminová taky podepsala, nepodrobili se, tak startovat nemůžou a následovaly stovky hodin vyjednávání, nakonec to dospělo do fáze, kdy mezi ty obě znesvářené strany musel nastoupit mediátor a ten tedy jednal. Včera to trvalo asi od 10 hodin dopoledne do 9:45 do večera. Nakonec tedy došli údajně k nějakému kompromisu, který není veřejnosti znám, ale nakonec tedy jako podepsali. Mě by celkem zajímalo, jak by to vypadalo, kdyby to nepodepsali, protože do té kauzy se vložil nakonec i ministr obrany a ministrně školství a oba rezorty vlastně tomu svazu nakázali, že nehledě na podpis smlouvy ty sestry Fialkovy prostě musí startovat. A pokud tak neučiní, tak za to svaz ponese nějaké finanční sankce. Ale k tomu už nedošlo. No nutno podotknout, já jsem to sledoval trošku okrajově, že určitě veřejné mínění bylo nakloněné na stranu biatlonistek, protože ty s tím poměrně zásobovali své instagramové účty a právní rozbory celé situace a tak všechno, takže z jejich strany to byla i docela dobře zvolená taktika vlastně takhle otevřeně k tomu přistoupit, takže asi podle mě svaz musel být zatlačen trošku do kouta. Už jsme zmínili, že kariéru ukončila Darja Domračejová, zdravotní problémy provázely Němku Dallmayerovou. Na druhou stranu stále pokračuje zkušená Finka Kajsa Mäkäräinenová nebo Anastázia Kuzminová. Od koho tedy lze očekávat útok na tyhle matadorky?
Matěji? My už jsme se tady bavili o Verče Vítkové, které bychom to samozřejmě přáli, a já se nebojím říct, že to si myslím, že je reálné od té holky, která v Pyeongchangu v roce 2009 ohromila svět na mistrovství světa, tak si myslím, že uplynulo dost vody. Nabrala zkušenosti, myslím si, že některé sezony nebyly tak povedené jako ty ostatní, ale nějaké to pohupování nahoru dolů je asi u sportovce normální. A myslím si, že Verča je v ideálním věku na to, aby opravdu třeba o ten křišťálový globus bojovala. Pak těch jmen je tam strašně moc, myslím, u těch žen. Ať je to Dorota Wiederová, která každoročně patří do nejlepší pětky světového poháru. Ať je to Laura Dallamerová, která samozřejmě s těmi zdravotními trably, u ní je strašně těžké odhadovat, jak se s tím v té zimě vypořádá. A pak si myslím, že jak tady Hynek zmínil Švédky, tak Švédky do toho klidně taky můžou zasáhnout. A zajímavá bude Polka Žuková, která vlastně odmala soupeří s Markétou Davidovou, a nutno říct, že většinou je teda poráží v těch juniorských kategoriích, takže ta si myslím, že taky může udělat docela razantní vstup do toho světového poháru. A takovým černým koněm mým je Justine Bresezová, která ve 22 je neskutečně rychlá, a jestli se trošičku sklidní a víceméně vytříbí tu střelbu, tak si myslím, že klidně může prohánět Kuzminu i Dariu. Dariu už ne bude. Ale kdo ví, třeba ještě. Třeba i Dariu. I Oleho třeba. Mně zase přišla loni na konci sezóny po olympiádě hodně dobrá Lisa Vitociová. Jestli tam by zůstal, jestli ten progres bude nastavený dál, tak tam bych čekal třeba usazení někde třeba kolem té první pětce, nebo v desíce určitě. Ano, na to jsem taky po všech stránkách zvědavý. To se nechci sám, Hinku. No, probrali jsme, kdo bude chybět, jaký trenér kam odešel, kdo ale zůstává stálicí na postech nejvyšších, je samozřejmě Martin Fourcade. Hinku, bude to podle tebe platit i v téhleté sezóně? No, to si myslím, že to, co předvedl vlastně v té minulé sezóně, kdy jen snad dvakrát z individuálních závodů nebyl na bedně, tak to se dá asi opakovat těžko. Na druhou stranu se už proti sobě nebude mít aspoň teda na úvod sezóny třeba Antona Švipulina nebo Johannes B. Prožil velmi kvůli různým trablům velmi špatnou přípravu, takže nějací soupeři mu ubyli. Na druhou stranu opravdu udržet takto nastavenou laťku, to bude velice, velice náročné. Myslím si, že hlavními konkurenty paradoxně mohou být jeho týmoví parťáci, třeba Simon Destier nebo Quentin Fionmaye. A jsou tady i Jakova, který zase v plné síle, nebo Tarjei B. ukázal už v testovacích závodech, že taky bude myslet hodně vysoko. Němci mají obrovsky, už několik let, obrovsky vyrovnanou, silnou čtveřici. A nevyspytatelní Italové, Lukas Hofer a další. Takže těch pronásledovatelů je opravdu zase velká řádka. Sám jsem zvědavý, kdo třeba ještě úplně z nových men právě pronikne do té špičky. A Francouzům obecně, tedy si myslím, že Francouzi kromě Martina Fourcadea mohou jít všichni ještě nahoru, a může tomu právě prospět i nový impuls v podobě šéftrenéra Vincenta Vitoze a zároveň vlastně prodloužené angažma střeleckého trenéra Franka Barriua, takže všechno se to krásně schází a jsem na to zvědav. Slyšeli jsme možné národnosti možných vyzývatelů Martina Fourcadea. Ondro, pojďme konkrétně třeba říci, koho by si čekal, že vylétne, víš, v této sezóně. My si tady tak navzájem jako krademe ty jména. Každopádně, když už tady pominu Švédy, které Hynek probral dopodrobna, tak u Německa třeba určitě Filip Navrat, ten byl ve světovém poháru třeba v elitní desítce. Z Francie bych ještě zmínil Emiliana Jacquelina a Antoine Gigonata, ten dokonce v posledním ročníku světového poháru zajel dvě pódia. U Švýcarska Lena Hekijová, 23-letá biatlonistka, která skvěle běhá, se střelbou už to tak slavné není. V Rakousku Julia Schweigrová, Felix Leitner, z Finska Tero Sepela, tomu je 22, v olympijské Koreji se teď v únoru dostal ve dvou závodech
dvakrát do třetí dvacítky. V týmu Norska bych zmínil vedle Christiansena, ten válel v IBU Cupu. U Slovenců tam bude zajímavé třeba, jak se prosadí Urška Pojevová, její 21 let a ve vytrvalostním závodu letos v únoru zajela v Pyeongchangu 12. místo. No a pak, a to je taková jako trivia, tak Spojené státy americké, za jejich barvy jezdí Vašek Červenka. 19-letý klučina, který má české rodiče a normálně se přes rok připravuje v Novém Městě na Moravě a už třeba celkem solidně zajel i letos na letním mistrovství světa. Konec kariéry zvažovala i dlouholetá ruská jednička Anton Šipulin. Nakonec ale nechal přesvědčit, pokračuje, byť na úvod bude startovat v IBU Cupu. Může tento skvělý biatlonista promluvit například ještě do medailových bojů, třeba na mistrovství světa v Östersundu, Matěji? Myslím si, že může. On je takový typ závodníka, který se dokáže připravit na velkou akci, který prostě má ty zkušenosti na to, aby jasně, teďka startuje v IBU Cupu, může tu sezonu rozjet pozvolněji, ale do února je, do března je času dost, si myslím, takže on to tréninkové manko je schopný dohnat během třeba té pauzy vánoční, nastoupí do druhého trimestru světového poháru a klidně může jezdit v nejlepší desítce s tím, že bude samozřejmě tu formu časovat na mistrovství světa v Östersundu. Pro mě je samozřejmě překvapení už to, že vůbec do toho šel, protože 5 měsíců v podstatě nic moc nedělal, jenom se tak nějak udržoval. Předtím přišel kvůli vlastně ruskému banu o olympiádu v Pyeongchangu, což si myslím, že nenesl úplně jako nejlíp. On to dal v kontiolechty dost najevo, že jako to mohlo být úplně jinak, kdyby tam startoval. A myslím si, že toho bylo na něho dost v té minulé sezóně, že i psychicky to byla taková jako rána pro něho, že ty hry nemusely být hry Martina Furkáda, mohly to být hry Antona Šipulina, ale nebyly. A to si myslím, že možná je ta věc, která ho pohání dál, no, že má chuť ještě jednou třeba ukázat tomu světu, že prostě s tím Martinem Furkádem může bojovat a může ho i porážet. Mluvili jsme tady už několikrát o mistrovství světa, které se koná v březnu. Někteří závodníci nebo závodnice se ale nechali slyšet, že dávají spíš důraz na světový pohár. Jak odlišné priority se můžou projevit v tak dlouhém seriálu a právě na konci sezony na mistrovství světa, Hinku? No já si myslím, že právě tahle sezona bude velice pestrá z toho pohledu, že ty cíle můžou být různorodější než třeba těch předchozích dvou sezónách. Tam byl prostě ten cíl jasný, byly to olympijské hry. Teď třeba Dorotea Wiederová, nebo vlastně naznačoval i Michal Krčmář, někteří můžou prostě dávat větší důraz na ten dlouhodobější seriál a někteří naopak na ten jeden vrchol. To budou třeba Švédové, jak už naznačili, že jelikož jsou doma, tak logicky pro ně je jasný ten vrchol Östersund, konec března. Tím pádem třeba vynechají zámořské závody, které jsou v únoru. A tuhle taktiku můžou zvolit i další a může to být navázáno i v průběhu toho ročníku na to, jak budou úspěšní, jestli už nebudou mít naději na nějaký pronikavější úspěch, tak třeba se potom rozhodnou, protože nakonec neabsolvují ty závody v Kenmore a v Salt Lake City. Takže bude to rozhodně hodně pestré a i z tohohle pohledu potom těžko odhadovat to konečné pořadí světového poháru, protože prostě je možné, že řada závodníků některé závody vynechá a někteří naopak ne. No. Zastavme se krátce ještě u letního kongresu Mezinárodní biatlonové unie v Poreči. Dlouhodobě kritizovaného Anderse Besseberga nahradil v čele světového biatlonu Švéd Ole Dahlin. Prvním viceprezidentem se stal Jiří Hamza. Rozhodlo se i o tom, že Nové Město na Moravě mistrovství světa v roce 2023 hostit nebude. Rusko stále není právoplatným členem IBU. Co z hlediska budoucnosti světového biatlonu považuješ, Matěj, za nejdůležitější body jednání? Já to vezmu možná trošičku obšírněji, ale to všechno, co si řekl, je podle mě v Česku hrozně nedoceněné. Čechům se na diplomatickém poli povedlo něco, co si myslím, že na co můžou být právě pyšní. A v podstatě ta ze začátku taková nenápadná záležitost Jiřího Hamzy, Martina Furkáda, Michala Schlesingera a Lavla Baileyho se změnila
ve věc, která má jako docela daleko sáhlé důsledky, že Rusko stále není členem IBU, a jelikož nemá dořešené kauzy, že prezident Mezinárodní biatlonové federace, kontroverzní nutno říct, který se těch Rusů často zastával, tak skončil, a že Jiří Hamza je v tuto chvíli druhým mužem světového biatlonu. To všechno si myslím, že jsou úspěchy na diplomatickém poli, které jako napříč sporty Česko jako dlouho nemělo. A myslím si, že se o tom na nějako v Česku moc nemluví, že se o tom neví, že tak jako nějak vyplynulo, že jsme prostě bojovali proti nějakému dopingu a jako bylo to fajn, ale myslím, že to je opravdu velký úspěch a pro tu budoucnost je hodně důležité, že ten Jiří Hamza momentálně sedí na té docela vysoké židli, že bude bojovat proti nedodržování antidopingových pravidel, že to se bude snažit vymítit a myslím si, že to je asi ta nejdůležitější práva do budoucna biatlonu, že nebudeme mít mistrovství světa v roce 2023. Myslím, že jako nevadí, že ten areál na to máme, že ho budeme mít třeba za 7 let. Je víceméně jedno. Ta budoucnost toho biatlonu je jinde. Už je i jasné, že Nové Město přivítá závody světového poháru v sezonách 1920 a 2021. Co, Ondro, říkáš na program důležitých ročníků před olympijskými hrami v Pekingu? Bavíme se hlavně o třech destinacích, čínském Pekingu, běloruském Raubiči u Minsku a estonském Otepe, tak začnu tím Pekingem. Já tady jsem dlouhodobě kritikem toho, aby se v Pekingu, zvlášť když teď byly olympijské hry v Pyeongchangu, aby se tam pořádaly opět zimní olympijské hry. Nepochybuji o tom, že to bude krásné a velkolepé, ale... Moc míst na světě teď není, kde by to chtěli, no, udělat. No, já, ano, víme, ale stejně mi to přijde jako špatná varianta. Každopádně, budeme-li se bavit o biatlonu, tak ten předolympijský test se tam odjet musí. Já jenom doufám, že to bude trošku lepší než v Pyeongchangu, kde tam na trať foukal písek z přilehlých golfových hřišť a jelo se to prakticky bez diváků. Co se týče běloruského Raubiči, tam se mimochodem vlastně v téhle sezóně pojede otevřené mistrovství Evropy, takže to je takový test, jinak Bělorusové sypou do biatlonu hodně peněz, chtějí si vychovat nové dary do Mračijové, ale opět, no, je to Bělorusko, je to takové trošku praště kouhoď, teď tedy nejsou v programu světových pohárů Rusko, no tak tam dáme Bělorusko, no tak dobrá. Co se Estonska týče, tak to si myslím, že je skvělá volba, ten areál si všichni pochvalují, pravidelně figuruje v IBU Cupu, takže proč ne, kdybych třeba já si mohl, tak jako, jak říká náš pan prezident, nejsem diktátor, ale tak mě by se třeba líbilo, kdyby se zase někdy jel světový pohár v Ostrblí, což by bylo pro české fanoušky určitě zajímavé. A teď zase bude juniorské mistrovství Evropy, ne? No, výborně. Tak vidíš, to je skoro. Dobrá, takže to si se hezky zevrubně vyjádřil, tak pojďme se ještě podívat na změny v pravidlech, protože už v tomto ročníku světového poháru například budou moci trenéři nasazovat do štafety dvojic závodníky nikoli podle pohlaví, ale libovolně. Hinku, co tomu říkáš? No, myslím, že to může být velice zajímavé sledovat na trati. Souboje žen a mužů přímo na trati, tedy že to jsem na to opravdu zvědav. Takže se už brzy podíváme na to, jak to bude fungovat. Asi to sebou přinese hodně velké taktizování z pohledu trenérů, z pohledu nasazování tedy na ty jednotlivé úseky. No a ještě bych zmínil velké změny, co se týče těch možností zkracování těch vytrvalostních závodů, což souvisí tedy s tím, že prostě se počítá s tím, že v Evropě asi nebudou vždycky ideální sněhové podmínky, takže se bude moci zkracovat vytrvalostní závod v případě mužů z 20 na 15 km, v případě žen z 15 na 12,5 km a uvidíme, jestli nás to čeká po kluce, ale nakonec to vypadá, že by snad to mohlo být v pořádku, protože se tam zase ochladilo a zasněžuje se.
No a pak ještě jedna změna, která se tady netýká přímo světového poháru, ale spíš i Ibu Cupu, a to je nasazování až 60 závodníků do hromadných startů, a to může být tady opravdu velká mela, s tím, že se tedy první střelba bude vlastně řešit tak, že první 30 závodníků bude střílet a potom teprve ta druhá. A no, ale pak společně. A pak společně, no to už snad budou ty rozdíly nějaké větší, ale každopádně jsem na to taky zvědavý, ale myslím si, že to je velice praktické, protože ti mladí závodníci potřebují prostě mít tu zátěž a musí se prostě otestovat, a tím, že dostane šanci více závodníků, tak je to rozhodně prospěšné pro všechny strany, si myslím. A pojďme to celé naše dnešní povídání zakončit trošku odlehčenějším tématem. Jako vždy spousta týmů představila nové dresy, zatímco třeba Italové vsadili na zelenou, Rusové na tradiční kombinaci červené a modré. Češi tentokrát tradiční barvy doplnili převládající černou. Můj 9letý syn to připodobnil k postavě Black Panthera z Avengers. Kdo znáte, víte, kdo ne, najdete. Jaký jsou vaši favorité? Matěj, Ondro, Hinku, co? Já se přiznám, že nejsem úplně tomhle modní guru, ale mi to teda připomíná Batmana, ne Black Panthera, ale Batmana, takže možná, že budeme takový Batmani. Marvel, DC, no, dobře, budeme. Možná se mi trošičku víc líbily ty naše na olympiádě, které byly takové světlejší a veselější než tady ty černé, ale jakoby nemám asi s nima problém. Myslím, že všichni docela rozeznáme ty Čechy. Právě, že na trati budu asi vidět a znát dost, co vy. Já jsem právě zvědav na Němce, protože teď si nejsem jist, jak bude vypadat německá, ty vždycky byly laděný do černa, tak doufám, že to nebude nějak moc podobné. Každopádně líbí se mi zelená italská. Myslím, že taky bude, no myslivecká, no to bude taky hodně vidět. No a potom americká, to je taky velice zvláštní kombinace, ale proč ne, no. No, tomu říkají, že to vypadá jako pyžamo, protože vlastně polovina té kombinace tak je ohvězdičkovaná. Ale je tam hezký to, že jsou tam vlastně rozdělení muži a ženy, protože ty mají jiné barvy jakoby na ramenou. No a na těch amerických dresech je Make Biathlon Great Again nebo něco takového ještě. Já jsem už americkou kombinézu neviděl. Tam jsou prostě červené pruhy a spousta hvězd. A spousta hvězd. Jasně. Dobře, tak se to očekávám. Dobře, takže končíme na módní vlně. Každopádně z Biathlon Focus podcastu je to vše. Zima se ohlásila, nastává tedy doba biatlonová. Všechno podstatné nabídne jako vždy vysílání kanálu ČT Sport a web čtsport.cz. A nezapomeňte, ještě jednou připomínám, v Pokluce startujeme už v neděli. Děkuji tedy hostům Matěji Tomíčkovi, díky, Ondrovi Nováčkovi, díkuju, a Jinkovi Rolečkovi. Díky. A vy samozřejmě dobře víte, že nás najdete na webu čtsport.cz, kromě toho taky jako vždy na Soundcloudu, v iTunes, YouTube, Spotify, to určitě zmiňme jako naši novinku, a naslyšenou příště. Díky.